jsem ten text překládala tak z němčiny dost obtížně a hodně mi pomohla Veronika Veselová-Gyrianová, a že to je v podstatě její práce. Nebyl žádný program, ale jsem to zapomněla uvést na ten web, a tak bych jí chtěla poděkovat. Děkuji. A nedívám se, jo? Nedívám. Ježišmarja. Nikdy neviděl, že něco nemyslet. Počkej, nechoď mi tam před to, Martine. Co my děláme? Co děláme? Co to děláme? Co to teď děláme, ty? Máš španský šatně. A jo. Ne, že jsi blbej, ty vole. No ne. Ty to netoč furt, ty vole, všechno. Jsi jak fízl. Jo, hele, to ta kamera, viď, ale fízlovská. Zapomněl jsem. Netoč to, jo, víš co, že tam je hovor s tou kamerou. Tak tam točí mezi náma, ty to točíš, i jsme tam mohli vlastně mít tady to. Ale já zabírám, no, že jenom můžeme to reagovat, že tam je to. Jestli budeš reagovat, já se přidám. Dobře, jenom jsem zapomněl a... Okay. Druhá světová. Tak. Světovka. Velká vlastenecká. 45. 41. Začátek. Znamená říjen. Říjen. Prší! Blouře, to strašně do blouře! Je zima! Já tě drtím, drtíš! Ustupuješ! Jsi Němec? Počkej, jsi Němec? Jsi Němec, to znamená, že bude zima, protože už je říjena, už je listopad. Už je zima. Začíná sněžit, jo? Jo. Traktor, zima, tuhne, volej, všechno. No, zkus nastartovat právě. Právě, mrzlo. A tady ruský auto obrňák. Kam jede? Jede, normálně jede. Jsem opatrný, abych to nerozbil. Právě. Kdo napíše, ten zůstane. A on mi dal ten papír. Se svým podpisem. Hodil jsem štítek do koše na papíry, moje vyhlášení války. Vyhrabal jsem ho z koše na papíry a nacpal do kapsy jeho kabátu. A nacpal do ní ještě svoji sebekritiku. Otevřenými okny pronikal zápach kyselého popela z hašených požárů, stromů a kovů a psích hoven. A na šedém nebi Berlína poletovaly černé papírové vločky. Nepodívali se na sebe, když si podali ruce. Každý si otřel svou dlaň. A pak jsme se vrátili do práce.